Dobré ráno, tak my jsme teďka po snídani a budeme za chvíli vyjíždět na letiště tady v Krabi a poletíme do Bangkoku a potom z Bangkoku letíme do Kambodži dneska večer. Jenomže dneska má přijít největší bouře za posledních asi 30 let. A zatím tady takhle leje. Hlavně v ten čas, kdy my máme odlítat tady z Krabi do Bangkoku, tak to má právě udeřit na thajskou pevninu, tak uvidíme, jestli vůbec někam poletíme. Tak nám držte palce a my doufáme, že někam poletíme, no. My jsme tady v Krabi, potřebujeme letět sem nahoru takhle do Bangkoku a ta bouře je tady. Takže my ji vlastně budeme pak celou prolítávat. Verče má všechno zabalený tady, já mám tady svoji elektroniku, tady všechno svoje oblečení a ostatní věci a jedem. Tak jedem? Jo, jsem připravený. Tak snad odletíme. Taky doufám. Tak přijel pro nás taxík a vyrážíme. Tak jsme na letišti, čekáme teďka, až budeme nastupovat do letadla a letíme do Bangkoku. Zatím jenom do Bangkoku. Verča tady teďka dělá takhle fotky. Baran. Upravujeme něco na Instagram. Ale počasí se to zatím nemění, ale zatím vypadá, že všechno je v pohodě a poletíme před bouří. Tak snad ta bouřka nepřijde nějak rychlejší, než by měla. Mně teďka došlo, že tady ten let je vlastně první let v roce 2019 a to máme ještě jeden před sebou. Alespoň nám přestalo teďka před odletem pršet, tak doufám, že to vydrží a tý bouřce se vyhneme nějak. Každopádně vypadá to, že do Bangkoku letíme. A za 5 hodin letíme do Siem Reapu. Tohle máme schozený a půjdeme za chvíli na kontrolu a na bránu a poletíme konečně do Kambodži. Prošli bránou a nastupujeme na letadlo, který nás konečně doveze až do Kambodži. Čekal tady na nás pán a měli jsme takovouhle uvítací ceduli. Tak jsme dorazili konečně na náš hotel. Já vám ukážu všechno zítra, jak to vypadá. Teďka vám ukážu jenom tady pokoj, protože ten je úplně neuvěřitelný. Tady máme takhle ohromnou postel s Verčou, vedle nás je mamka. A tady jsou Verči rodiče. Takhle dáme vzadu. A pak tady máme koupelnu. Úplně se vším. Je tady úplně luxusní servis. V ceně hotelu byl dokonce pick-up na letišti, ten pán nás tam nabral, odvez a dokonce jsme se s ním už domluvili, že nás zítra bude vozit celý den tady po chrámech. Takže zítra začínáme prozkoumávat Angkor Wat a Siem Reap. Tak do té doby zatím čau.